a vzdělání je hodnotou, kterou já vždycky říkám, je, která člověku zůstává po celý život. Podležnost ministrů z školství v České republice je dostavujeme na jedná roky. Je to povolání, které umožňuje člověku formovat budoucí generace, ale je to zároveň vlastně si nedokážu představit jiné povolání, ve kterém člověk dostává tak krásnou okamžitou zpětnou vazbu. Tak bude skvělé, když se naučíme lépe ukazovat několikrát to zaznělo příklady dobré praxe. Jedním z těch základních důvodů a dokumentů, takže strategie 2030+. Měli by to být zastřešující národní dokument, já bych říkal, že bude. Není posledním krokem schválit strategii 2030, ale posledním krokem se mi všechny její cíle a úkoly. Tak otevřeně, jak se tento dokument tvoří, musím říct, že si nevěřím, že mě takový dokument vzniká touto cestou. Kulaté stoly, otevřené diskuze, připomínkování. Když se podíváte na to, nejenom na vzdělávací systém, ale podíváte se na celý společenský systém a jeho schopnost kapability pod tílou technologické změny, která je historicky naprosto unikátní, nikde nic takového nebylo. Musíte usoudit, že společnost tady v tom ohledu rozhodně nedrží rovný krok a nedrží tempo. Když se s inkluzí přišlo, tak jsme se toho hodně chválili. Teď mám pocit, že pokud je po těch spoustě dětí, kterým ta šance dávno nebyla, tak najednou dávno je. Máme výkonnou zkušenost s asistentkami pedagoga. Myslím si, že spoustě těch dětí by bylo lépe a mnohem lépe by se rozvíjeli v nějakých speciálních školách, které prostě ještě fungují. Vykonací jinak je, ale je to pomoci na určitou reduci a osobu vzdělávání. To bylo naopak důležité posílit na sekundární stupni všeobecnou složku školání. Každý má to na pár 11,3 místa na České vysoké škole v soukromé zemi. Jestli rušení víceletých gymnází je jednou z těch možných cest. Selektivita je založená na středním středním rodině, kdy tam lidi přichází, kolik mají nadání. My se tím nerušíme, ale minimálně tři plánů optimalizace školství z Zlínského kraje, co všichni máme. Třetím dětí odchází na víceletý gymnázium. Je to prušvý, protože by tam zůstávají trojkaři, čtyřkaři. Je rušení víceletý gymnázium, je nesmysl. Že se dostaneme do sporu, jak pracovat s talentovaným vidět. Já mu nerozumím, co říkám. Proč je vyvážená stavka po tom zubě, kdy nejenom, že rostou platy pedagogických a nepedagogických pracovníků, ale zároveň je poprvé dvěná krok sám ten závazek vlády do konce volebního období. Země, které to pochopily, už dávno, co se týče dávno, začaly investovat do vzdělávacího systému daleko větší částky. Šampion investicí vzdělávacího systému dávno investuje 8% celého HDP do vzdělávacího systému. Česká republika 3%. Co je to ministr školství a školství pro ty daleko to, aby tyto psy měly volný přístup do zdravotnictví a školství jako takový? To je z mnoha věcí proto, aby vlastně nejenom KS mohl do školy, ale aby tam mohl rodič. Když jsem minulý rok na základě sdílení dobré praxe jednoho z učitelů, který právě zve učit se rodiče do hodin, aby prezentovali to, co dělají a návodnosti na téma, takže jsem mezi naše rodiče to hodil také nezareagoval nikdo. 97% učitelů je ochotno stávkovat za změny v inkluzi. Poruče některým školám vzdělávat děti v pestrém, nedrobeným žákovském kolektivu daří, proč některým ne. Na Kajší Moravě absolventi bakalářského studia se podílejí ve škole na pozici asistentů pedagoga. 0-1 adeptů na konkurs ředitele jakéhokoliv vzdělávacího stupně nemůže vytvořit nejlepší lidu na světě. Jestliže je v této zemi 900 tisíc lidí, kteří mají problém s tím exekucí, je to, že neumí matematiku, že to neumí primárně spočítat. V podstatě žák a jeho rodič má téměř všechny pravomoci, má spalná práva a nemá téměř žádné povinnosti. V tom počtu žáků, kteří mají pouze základní vzdělání, se nejlepší mezi státy OECD. Jak se to stane, že ty školy, ty učitelé přes 100 000 lidí budou těmi spojenci? My jako učitelé musíme pochopit, že je 21. století a že musíme předkládat něco smysluplného, co ty děti bude zajímat.